Pojď! Chcete zkusit? Takže čau lidi, já vás vítám po dlouhé době u nového videa. Bohužel jsem měl teď nedávno zlomený malíček, před týdnem jsme dali sádru, takže nemůžu moc jezdit, dneska to nebude nic moc. Ale dneska jsem tady s chábrama, budeme tady jezdit na místních trailech, takže já vám jdu ukázat chábry. Zdar lidi, ty vole, dneska se tady pojezdíme, ty vole, jo, dneska to tady vole sedneme, ty vole, no. No, takže tady to je Adam. Čau! Tady máme Kubu. Tak jo, takže teďkon tady máme první skok, jo, takže tady to malý posílák zhruba někam tamhle, tak Adam si to teďkon jde skočit. Yes. No, takže na to, že Kuba jezdí 3 měsíce, tak je jakoby celkem dobrý. Hodně se hecuje, když to jsou malý skoky, tak lítá většinou 4-5 metrů, takže jako velký respekt Kubovi. Takže jo, teďka na to maty, tak pojď. Dobrý whip, ty vole, pěkně. No, Maty to celkem zandává, ty vole, tuhle tu sezonu tam všem šredí, no, ty vole, dává si to tam. Tak jo, takže teď jsme se přesunuli na druhý a větší skok. Takže tady je, má zhruba 30 centiáků na výšku. Z toho, že kluci budou dopadat někde takhle tady, jinak je druhý dopad někde tamhle, což je zhruba 6 metrů. Uvidím, no, asi se na to dneska pošlu. Co ty, Kubo, Kapa. Jak to vidíš? Já to pošlu, ne. Pošleš to hned, jo? Jasný, hned. Tak Adame, můžeš. Takže jde na to teďka Maty, má to asi nějakých 6 metrů tenhle ten jump, takže to je celkem velký. Píčovsky. No, je to takovýhle jump vlastně. Taková cestička, ale není to vidět, že tady nějaký oblouk a tak vlastně skočíte. Adam jde na to. Pojď. No tak Adam dal trošku větší hranu. Tak jo, Adam jde druhý pokus. Adam jede. Pojď. Tak jo, Adam jede asi už 3., 4. pokus. Yes! Doraz jako kráva. OK, Kuba to jde zkusit. Wow! Tak Kuba to dá úplně na placku, no. OK, takže jsme tady s klukama našli v podstatě takovýhle přescesták. Je tady takovýhle kamen. Z toho, že my bychom to chtěli lítat takhle úplně tamhle v podstatě do druhé stráně. Nějak takhle to vypadá. Tamhle bychom se odráželi. A někde tady dopadli, má to třeba 4-5 metrů. Z toho, že tam akorát je pruser, tam je taková jako vyhloubenina, starý potuček. Takže tam uvidíme, co s tím uděláme. Ten odraz je taky jako pěkně koplej. Že vlastně je to rovina a potom je to takovýhle kopák. Takže něco s tím jdem udělat a potom vám natočíme vlastně, co jsme z toho udělali, jak to pošlem. OK, takže trošku jsme to tady upravili. Tady jsem jakoby trošku nakopal tu hlínu na to. Není to tady nic moc, je to skoro úplně stejný. Plus tak jsme teda takhle tady vykopali menší dopad, jenom listí. No, má to zhruba 5 metrů. Má to nějaký 4-5 metrů. No a já jdu na to. Takže jo, máte se už tam rozjet. Jde na to, no, tyva, tady ten posílák to bude pěkný. Tak uvidíme. Takže jo, Maty, jde na to, tak pojď. Wow, dobře, pěkně. OK, takže já jsem teďka skočil, nevím jak, myslel jsem si, že to bude úplně jiný. Každopádně tady je konec videa, takže mi dejte like a odběr tady a čau.